A samozřejmě zkontroluji tady v tom včelstvíčku. Tady vršek nepotřebuji vůbec kontrolovat, ale podívám se dolů do spodního, kde by se měl vylihnout matečník. Tak, tady se dívám, je potřeba sypat, jestli mají zásoby. Zásoby mají dost, koukám. Včeličky veselé tady stavijou, tak je to správný. A budu muset vydělat ten stavební boční. Tak. Tady je vidět. Krásně to stavijou, tady ty kousky, co jsem tam zatavil. A tady je krásně zanošený medem, doneseným, perfektní. Tak. Omrknu. Tady je matečník, čili překontroluji i tady. A tady je matečník takhle vykousaný. Což je buď proto, protože se už vylihla, zlikvidovali to, anebo se dříve vylihl někde jinde, anebo tady nebyl vůbec přijat. Takže tyhle ty včeličky prohlídnu, ale já jsem viděl, že ho původně dostavili, to znamená, že tady je možný, že mezi tím včelky teda měly někde jiný, třeba rojové, já jsem si ho nevšiml. Rozdělil jsem je a oni mezi tím mohli narazit, teda uzavřít ten rojovej, nevyrojit se, ale mít matku z nich, to nevím, ale každopádně šelky vypadají úplně klidně, bezproblémově. No, na to, že je to dva dny po vylihnutí, tak mi to přijde divný. Nějaká matka tady každopádně bude. Teď je otázku, jestli je to ta jiný vylihlý matečník, tady nevidím. Takže je pravděpodobný, že vykousali ten... Včelky určitě matku mají. To je poznat podle chování na první pohled. Jinde nevidím vylihlý matečník. Není opravdu vidět. Vylihnoucí se plot. Aktuálně hledám, jestli tady je někde jiný vylihlý matečník. A ten opravdu nevidím. Vím určitě, protože jsem to kontroloval, že tenhle byl řádně uzavřen. To vím. Že byl v pořádku. Takže jediná možnost je, že byl někde jinde ještě druhej, naražený, jak říkám. Kterého jsem si nevšiml. A který se vylíhl a... Tak tady se něco nepovedlo v těchto včelách, protože tady je opravdu naražený další matečník a je vylíhlej. Je krásně vylíhlej. Čili proto mě... tak tady z nějakého důvodu se něco nepovedlo. Jo, ten matečník má krásně rovně vylíhlou v tuto chvíli, jak je vidět. A to chci trošku naklonit. Jo. Takže... Tady se opravdu něco nepovedlo, i to se stává. Tady je dole ten matečník. To znamená, že to vypadá, že to byly matečníky rojovi. A já jsem si jich nevšiml, to včas to bylo předtím dost plný, rozdělil jsem je. A z největší pravděpodobnosti to stihli dřív a proto mě tady tenhle ten takhle rozkousal, jak se vylihla. Protože oni samozřejmě pak ty vylihlý matky zabijou tu konkurenci. To je vcelku známá věc. Takže tady se pravděpodobně něco podobného muselo odehrát. No, teď už je nechám.
Matičku nechám oplodnit a rozklást a rozhodně to nebude mačička, kterou budu rozchovávat, že jo? Protože může být kvalitní, ale nevím, jestli je zdravý o matečníku. Tady jsem možná zabránil za 5 minut 12 rojení, to je asi fakt, ale zároveň to je právě ono, člověk si musí všimnout. Vím, že jsem tady kontroloval, že opravdu při té první kontrole byly v pořádku ten matečník, že byl uzavřený. Bohužel jsem se pořádně nepodíval jinde a nepřekontroloval jsem, jestli tam není nějaký už naražený v té době. Musel být naražený předtím, než jsem vložil ten koupený a než jsem včelky rozdělil přepáškou. Nejdřív to bylo teda mateři bříškou, potom přepáškou. Takže je vidět, že včelky umí být rychlý. Každopádně se mi tady podařilo zabránit rojení. Tím, že jsem oddělil tu matku, tak starou, tak nevylítla. A tady se vylihl ten matečník. Zlikvidoval mě bohužel tu F1, ale matka tam prostě v této chvíli 100% je. A jsou dost napěchovaný, tam pořád ještě dostají plodu, takže kromě těch stavebních na kraju nemají prostor, tak jsem nad ně hodil takhle nástavek, aby měli nějaký prostor na to, co dělat a měli možnost, protože teď se tam bude plodnit matka, navíc s tím oddělím trošku víc ty očka toho horního tady od těch spodních, což je taky účelný, aby se při oplodňovacích proletech nespletla.